Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si zahrajeme Minecraft. Áno, zase. No a máme tu taký jeden módiček. Nightmare Stalker. A našim cieľom je vidieť toho Stalkera a najít nejaké diamanty. 5 drev si myslím, že by podľa mňa stačilo. Aj keď ja nemám rád, keď levitej strom, ale tak jak mám zničiť tento strom? Ja som si vybral úplne najhorší strom. Samozrejme vy víte, proč ja si nekraftím meč. Ja si nekraftím meč, hlavne kvôli tému. Protože sekera dáva sice větší attack damage, ale menší attack speed. Krávu můžeme zabít na dva hity. Co kričíš, ne? Šup. No tak máme 4 masa, to se nám docela hodí. Máme tu rovno ovce, jdeme zabít ovce. Bum. A já si to zapojím taky jeden cheat, protože ten cheat mi ulehčí hrát Minecraft. Kde jsem? Dobre, kámo, já si myslím, že tady můžeme dát to, ne? Jeden příkaz. To je další kráva! No, takže tam nic není. Ale možno je, já nevím, dajme tému. Máme 13 bravčového masa. Takže, já si mi... Ne! To moje jediná Hello! Ne, choď preč! On mi zabral aj to uhlí. Co to bylo? Rozhodně za chvíli se nám ten Night Stalker pomstí. Prasátko! Ne! Pokud si myslíte, že toto video začíná být nudné, tak vám skipnem na část, kde to rozhodně nudné nebude. Kámo, já nevím nic najít. Vestica! Konečně jsme našli vesticu a ještě bych sem chcel vašu takovou pomoc. Je tu jedno tlačítko na YouTube, teda rovno 2 tlačítka, jedno je odběr a jedno je like. Poprosil bych vás, abyste tlačili obě dvoje. Moc by mi to pomohlo a užijte si video. Co se děje? Hraje ti tu hudba. Co to? No, mám pocit, že tyto záběry budou zasekané kvůli tému módu. Nebojte se, za chvíli to prejde. Ne, fuj! Choď preč! No tak nějakou náhodou jsem utekl a já teraz doufám, že se mi nespavne před hubu. Co to bylo? To je pavuk, dobré. Nie, dobré. A už vychází slnko. Akurát, že vůbec, lebo tu po mně 1 triliarda skeletonů. Já se ještě sám zabijem. Co to bylo? Nezdalo se vám, že někdo zaklopal? Jako ne u mě, ale v té hře myslím. Ne, kde je? Já už nechcem nikdy potkat, to bylo hnusné. No ale tak můžeme si vyškrknout potkat Stalkera, máme hotového. No tak jsme to na poušti, to nemáme nic robiť samozřejmě. Mně už došlo aj jedlo, takže super. No, takže mezi tím jsem ještě zdechl a išel jsem se vybral nějakou výpravu. Ne, ďakujem. Kámo, já jsem tak smedný. 2 hours later. No, a došel jsem s narazenou nohu. Jeho, to je mrtvý villager. Já jsem něho dostal maso. To je hlava toho villagera. Já si ho můžem zebrat. Ne, co je tu? No to si robíš srandu. Tak to vůbec. Můžem si toto zebrat? Dostal jsem maso, ale aspoň něco máme. Aj keď otravené maso, ale furt to je maso. Do prčic. Já končím. Jsem tak rád, že u mě není tma. Tak to vůbec. Co se stalo? Proč to nesvítí? Ne. Ber to. Proč to svítí a nesvítí? Ježíš. Já jsem rád, že jsem sem išel a už sem nikdy nejdem. Arrivederci. A to je další creeper. Proč je ta noc tak skoro? A to je další tato věc, tak tam se můžeme schovat. Pokud se tam vůbec nedostaneme. Ne. Nezabiješ mě. Ne. To co je? Scooby-Doo? Já jsem si myslel, že jsi priateľský. Doslova jsem se takto nikdy v životě nezlakil. Dobré je, že tu máme aspoň ovce. To je tento Herobrownový domček, ne? Pojď, vybuchni. Ne. Kde jsi? Lesy. Můžeš jít preč, to bylo hrozné. Sorry. Ježíš, no, pokračujeme. Prvním takovou věcičku, já jsem nečekal, že oni to můžu ale vyskočit. Vymaž to. Víš co, vybuchni, kámo, vybuchni. Pojď, vybuchni. A to je nic, to jen kostka? A já jsem to věděl. No tak to vůbec, kámo.
Já tu nic nevidím. Ale toto už vidím. To je truhla. Jdi preč. Jdi preč. Ne, kámo, ne, fakt, já už nechcem. To je zombík. Vidíte to? Ne. Tam hned jdeme, kámo. Koslivci, ne. No, a co tu máme? Máme tu, není v těchto hroboch, tu je voda. To jsou bloky. Lapis. Kol, po týmto je nic. Týmto je takisto nic. A po tý... Emerald? OK, už sa niekam dostávame. Zlato, dobre. Mohlo by to byť aj diamant ináč. Ja už sa bojím. Nemáme na to krumpáč, ale určite sa sem niekedy vrátime. A idú tu po mňa triliarda creeperů. Uteč, rýchlo uteč. Co je tu? Diamanty! Není možné, že sme vážne dostali diamanty. A to dají tady hore. Aha, to poháňa nejakú elektrínu. Jo, a to už nic také není. A tam je ešte ďalší vec. Á, co to? Bylo? Jo, ináč dal som si to spawn point pro istotu. Ne, videli ste to, alebo to sa mi len zdálo? Mne sa stalo, že tam byla taká černá veľká postava, jakobyže Alex. A mám pocit, že to byl strom. Plav už do konca. A sme tu. Jež. A tak to nic moc nebylo teda. Utekám to jak postih. Co to tam uteká? Co to je? Počkaj, poď sem. Poď sem, kámo, kde si? Kde je? On zmizel. Co to bylo? To bylo hnusné. Ja idem za ním. Úplne tí filmy be like, niekto došel do izby. Co urobíš? Ideš to samozrejme preskúmať. Co to sú za zvuky? Ne. No tak ja si myslím, že toto video by sme mohli ukončiť. Pokud sa vám video ľúbilo, dajte samozrejme like. A u ďalšieho videa zase čau!